Tak dobrý den, vítejte na poslední přednášce z pokročilé algoritmizace. Dneska si teda vyložíme poslední datovou strukturu, která se jmenuje trie. No a než se tak stane, tak se možná trošku podíváme ještě na ten přetermín a na zkoušky, jak to teda probíhalo. Máme tady nějaké účastníky přetermínu? Máme, tak výborně, takže máme tady očité svědky. Já jsem tady teda připravil ve slajdu i nějakou možnost vyjádřit svoje dojmy z toho předtermínu, tak pokud to někdo z vás využije, tak může. Ale jinak teda to podstatné je, že výsledky z té písemky už jsou v brutu, jo, tak to tam najdete s názvem něco jako písemka 6.1., možná Jste to už viděli? Písemka 6.1. Identifikátor je něco jako PIS 0601, 0, tak nějak něco takového byste tam měli vidět. Jinak ty písemky máme tady, kdo by chtěl po skončení přednášky nahlédnout, tak může. Chybí mi teda úloha číslo 1 která se zatím ke mně nedostala, ale druhou, třetí a čtvrtou tady mám. Jo? Takže pokud máte zájem, lze do toho nahlédnout. Jinak která, kdyby vás zajímala úspěšnost, tak co jsem se díval na tom programování, tam máme 30 úspěšných řešitelů a 51 jakoby odevzdání. Jo? Takže zhruba takhle. A ta písemka, tam jsou ty, ta čísla ještě lepší, tam je to nějak 33 ze 46, nějak takhle, přičemž mnoho řeší řešitelů, kteří teda nejsou tady zastoupeni, se blížili k té hranici docela. Tak, to, to jsou nějaké statistiky, výborně, už tady máme nějaký ten dojem, Buď těžký, nebo studenti hloupí. No, to je otázka, no. A nebo to může být kombinace, že jo, nějaká kombinace těchto, těchto dvou možností. Jestli to bylo těžký, nevím, měl jsem pocit, že v tom testu, já jsem teda opravoval čtyřku a trojku a tam mi to přišlo, že jako víte, o co jde, že tam se to dá vymyslet, ten izomorfismus. A možná byly těžší ty, ty předchozí dvě úlohy. Toto nevím, no to neposoudím. Dobře, takže pak tady mám ještě teda dále přichystaný ten programovací příklad, aby jsme se na to podívali, o čem to bylo, jo, aby jsme si třeba řekli, jaký byl ten dobrý nápad, jak k tomu přistoupit. Pak se na to asi podíváme rovnou, případně pak zpětně koukneme, jestli nám tam naskočil ještě nějaký dojem. Takže pokud jste se teda toho účastnili, tak ten obrázek si asi pamatujete dobře. Pokud ne, tak zhruba řeknu, o co se jednalo. No, tohle je nějaká mapa Národního parku, kde se turisti pohybují a. Vrcholy to jsou nějaká významná místa, třeba nějaký kupec a podobně. A je tady jeden velic, jedno velice atraktivní místo, to je tady ta sedmnáctka, kterou chce každý turista navštívit. No a je na která chceme navrhnout nějaké. Maximální průchody tím parkem, s tím, že jsou tam nějaké oblasti, které odpovídají komponentám silné souvislosti. Jo, tam se můžeme dostat z každého bodu do každého bodu, a jinak teda ty cesty jsou orientované. Takže třeba, když přejdeme z té oblasti, kterou jsem zakrouškoval jako první, do této, tak už není, není návratu. Jo, takže tam máme nějaké komponenty, souvislosti, silné komponenty. A naším cílem je uvažovat pouze takové trasy, které projdou maximální počet těch oblastí, jo, těch silných komponent. A zároveň jdou přes ten nejvýznamnější, ten nejzajímavější bod, což je ten černý úzel číslo 17. Takže ono to může vypadat například takhle. My to projdeme tady, přičemž můžeme opakovat ta místa. Nejsme limitováni tím, že by to musela být cesta, je to jak, jakýsi tah, jo, takže si můžeme vracet. Pak pokračujeme třeba sem, tady do té sedmičky. To je teda komponenta velikosti 1, podobně jako ta šestka, takže takhle můžeme přejít do šestky a nakonec přejdeme do té. Komponenty, kde je ten významný bod. No, ale pak ještě pokračujeme dál. A tady máme na výběr, my teda jdeme sem a pak buď nahoru nebo dolů. Jo, takže v rámci jedné, jednoho průchodu nebo jedné procházky můžeme třeba naštívit to, co jsem označil, kromě teda tady té oblasti, která leží teda mimo tu. Optimální trasu, stejně tak ale byla možností dolů. Jo, takže jsme třeba mohli jít sem a v obou případech bychom navštívili stejný počet komponent. Jo, takže takovéhle bylo zadání. No a otázka byla, víceméně, když to nějak přeložím, kolik uzlů je součástí nějaké optimální trasy. Jo, takže jo, tady jsem ještě zapomněl na jednu možnost. Ještě můžeme jít i takhle vlastně, jo, sem a pak sem. To taky ještě projdeme dvě komponenty po, to, po té, co jsme opustili ten významný bod 17. Takže my se vlastně ptáme na všechny komponenty, které jsou jakoby vyznačené oranžově, jo. Tady, tady ta oranžová oblast, to jsou všechno komponenty, které mohou být součástí nějaké optimální trasy, kdežto to, co není v té oranžové oblasti, nemůže být součástí optimální trasy, protože kdyby jsme tam tu komponentu zahrnuli do toho průchodu, tak toho projdeme méně. Projdeme méně komponent. Tak, to jsem teda přeříkal zadání zejména pro ty, kteří nebyli na přetermínu. No a řešení je teda takové, že asi dává smysl spočítat kondenzaci, takže Tarjanův algoritmus. Tím se nám to teda zjednoduší na graf silných komponent, o kterém víme, že je acyklický, což je jako šikovná vlastnost. Takže se nám to nějak takhle zjednoduší na acyklický graf s tím, že někde je tam komponenta obsahující ten černý úzel. A pak už nějak tak se jenom ptáme, jaké nejdelší cesty tady existují a Může se to řešit i nějakým dynamickým programováním, když si vytvoříme topologicky uspořádaný graf, ale stejně tak asi zafunguje nějaký průchod do šířky, do hloubky. Něco takového jste tam programovali. Nevím, jestli ten průchod do hloubky možná, jo. Dal to někdo i s tím průchodem do hloubky, nebo jste... Podařilo se. Aha, na rychlost, ale jinak i ten průchod hloubky fungoval teda, jasně. Možná mohl fungovat i ten průchod do šířky, anebo to dynamické programování. Zkoušel někdo uspořádat ten graf topologicky? Zkoušel jste a prošlo to na 12. Tak to byla asi ta nejlepší cesta, ale tohle taky jako se dalo určitě použít. Jo, budete si to asi představit, tu druhou fázi. Prostě mě tady zajímají cesty, které jsou maximální délky, což je tadlé A taky mě zajímá cesta maximální délky, jak sem přijít. A to vypadá, že je tadle. Jo. takže v tomhle mém příkládku by to bylo poskládané z těchto všech komponent, které tam mám. Jo. Tak kdybych si tam dal nějakou odbočku, nějakou slepou, tak to by bylo něco, co bych nepoužil třeba. To by nebylo součástí toho řešení, jo. takže to je nějaký náhled, jak se to dalo řešit a existovalo teda více postupů, které vedly k cíli. Tak, nějaký dotaz tomu celé té zkoušce k tomu přetermínu i k té teoretické části. Případně se podíváme, jestli nám tady něco nepřibylo. Nepřibylo no to možná jako nebylo dostupné, když jsem se z toho přepnul na ten následující slide. No, tak další zkouška je příští týden v úterý, takže kdo nebyl, nebo kdo si to chce třeba vylepšit, jo, tak přijde v úterý s tím, že jsem tam zahlédl tři volné sloty na to programování, jo. tak ještě před půl hodinou tam bylo volno, tak pokud čekáte na to programování, až se tam uvolní místo, tak to se stalo právě, právě teď. Možná i na tu teoretickou část je tam jedno volné místo. Dobrá, takže to je teda zkouška a pokud vás k ní nic dalšího nenapadá, tak se vrhneme na tu datovou strukturu, která se jmenuje záhadným názvem TRIE. Takže pojďme na ní. Tak, tady to asi smažeme. Tak, je to stromová datová struktura, jak tady vidíme. Proč se to jmenuje TRIE? Ten název pochází ze slova retrieval. No a vidíme, že to je ta prostřední slabika. Takže retrieval znamená nějaké vyhledávání. A vzhledem k tomu, že se ta datová struktura používá k vyhledávání, tak název byl odvozen z této, z této slabiky. Z toho důvodu se to vyslovuje i nějak jako v angličtině jako tree. Byť teda byly nějaké pokusy odlišit to od toho normálního slova strom a někdo tomu i říká možná traj v angličtině, ale jako asi je v pořádku to vyslovit jako normálně jako strom. S tím, že v češtině, když se řekne trie, tak snad nic neskazíme. No a tahle datová struktura je velice podobná prefixovému stromu. Jo, já teda se na něj přepnu, aby jsme si ho připomněli. My ten prefixový strom známe z konstrukce slovníkového automatu a víceméně je to to samé, jenom trošku to tam zkompresíme, budeme to uchovávat v nějaké kompaktnější podobě. Ale když si teda připomeneme ten prefixový strom, tak víme, že tam vkládáme nějaké řetězce třeba takovýto řetězec, 3A, 3B, s tím, že teda nejsem nějak omezený, co se týče velikosti abecedy, takže tam můžu vložit i 2A, 2C, B. No a víme, že ten sdílený prefix se jakoby je znova využije, ten je společný v tom stromě, a jenom to, co tam přidám navíc, ten suffix, mi vytvoří zase nějakou cestičku. Samozřejmě platí, že tam mohu být i něco, co je reprezentované vnitřním uzlem, jako třeba 3 Ačka. Pak to teda dopadne takhle, že se mi označí, jako řekněme, v tom automatu přijímací stav, jenom ta část této cesty. Tak, takže Tolik připomínká. No, a v našem případě tam budou nějaké odlišnosti. Tak jedna odlišnost je ta, že se omezíme pouze na binární řetězce. Jo, takže budeme uvažovat řetězce nad abecedou 01. A ještě, aby jsme si trošku situaci zjednodušili, tak. Budeme předpokládat, že slovo, které reprezentujeme, není vlastním prefixem nějakého jiného slova, které máme v tom v stromě, v tom trie. A toho docílíme například tím, že budeme předpokládat, že všechna slova mají stejnou délku. Jo? Takže pro nějaké zjednodušení budeme pracovat s tímto předpokladem. Máme binární řetězce délky k nebo délky M, budeme to možná značit různě. A pak máme zaručeno, že vlastně reprezentace těch řetězců končí v listě. No a je tady další odlišnost, A ta spočívá v tom, že my tam nebudeme reprezentovat celé cestičky, ale když už na nějaké cestě je to jednoznačné, tak my tam rovnou zapíšeme ten daný řetězec, který je tam po té cestičce reprezentovaný. Takže například tady, když mám prefix 01, tak on je unikátní. Ty ostatní řetězce mají jiný prefix délky 2. Z toho důvodu já tady rovnou vytvořím list, do kterého zapíšu řetězec H, který začíná tím prefixem 0,1. Pokud teda uvažuji jinou dvojici, třeba A a C, tak vidím, že se mi schoduje prefix délky, délky 3. A z toho důvodu já tady musím mít cestičku délky 3, a pak až další vlastně byt rozliší tyto dva řetězce. Jo, takže z toho důvodu je to tady delší, musím to takhle celé reprezentovat, nemůžu to zkrátit. No a vlevo mám to A, které se na té čtvrté pozici liší od toho C, jak tady vidíme. A v podobném duchu tam máme i ty ostatní řetězce. Takže třeba R a S jsme museli odlišit zase až někde na konci. Tohle je sdílený prefix a až na té poslední pozici tady máme nulu a tady jedničku. Takže byť teda po té cestě tady vlastně nic není, tady jsou nějaké nul reference, tak tu cestu tam musíme zachovat a Tady pověsíme doleva jeden řetězec a doprava ten druhý. Takže taková je naše struktura. Když můžeme, tak to tam prostě zkracujeme. Když to nejde, tak hold tam uvedeme celý ten prefix, který odlišuje nějaké klíče. Tak a do takovéto struktury se dá celkem pohodlně vkládat, dá se tam teda i jednoduše vyhledávat, tak to bychom možná mohli připomenout jako první, no tak samozřejmě je to jednoduché, zase se navigujeme buď doleva nebo doprava podle toho, jestli aktuální byt je nula nebo jednička. Takže testovat, jestli tam existuje nebo jestli je přítomný tento řetězec, znamená projít tuhle cestu a když dojdeme do listu, tak porovnat obsah listu s tím, co hledáme. jsme třeba hledali nula, 0, 1, 1 a 1, tak bychom až tady v listu porovnáním zjistili, že tento řetězec tam není. Jo, takže sledujeme nějakou cestičku, dojdeme do listu a tam otestujeme, jestli se nám ty dva řetězce, ten, který hledáme a ten, který je tam zapsaný, rovnají. S tím, že teda, když už jsme prošli prefix délky 3, tak stačí ověřit jenom tuhle část poslední dva byty v tomhle případě. Jo. Nemusíme to teda testovat celé znova zleva doprava pouze ten zbývající suffix. Dobrý, takže to je vyhledávání v té struktuře. No a přidávání nového klíče také není nic složitého. V zásadě tam potřebujeme rozlišit dva případy, A dobře, tak nejdřív si to řekneme obecně a pak se podíváme na nějakou posloupnost insertů, která nám vyrobí nějakou strukturu trie, která reprezentuje, já nevím, nějakých sedm klíčů nebo podobně. Takže ten insert v zásadě dělá dvě věci. Nejprve hledáme pozici, kam, kam teda patří eh, náš nový klíč a Buď se stane, že při tom hledání pozice, kam to patří, jdeme po té, tomto odkazu, který má hodnotu 0 a potom je to jednodušší, protože to můžeme zapsat tady na to místo. Jo, takže kdybychom chtěli vložit něco, co začíná prefixem 0, 1, 1, a pak něco následuje, to už je celkem jedno co, tak to můžeme vložit sem, protože to máme odlišené od všech těch ostatních klíčů, zejména těchto dvou. Takže jsme nějak tak využili faktu, že tam existují ty nul reference, tam jsme to tam zavěsili. No a druhá situace je, že při hledání té pozice doputujeme do listu a dál už to nepokračuje, potom vlastně musíme ten vkládaný klíč odlišit od toho klíče, který je v tom listu. Takže kdybychom chtěli vložit řetězec 0, 0, 1, 0, 0, který sdílí prefix délky 4 s tím Ečkem, tak bychom vlastně nejprve vyhledali tento list a pak bychom museli prodloužit tu cestu, aby jsme odlišili od sebe to E a ten nově vkládaný klíč. Jo? A to by znamenalo, že bychom museli tu cestu prodloužit ještě o ten jeden společný byt, což je ta nula. No, ta by teda měla jít doleva spíš, tak to přepíšu, aby to šlo vlevo. A pak bychom zavěsili E doleva, tady by bylo to E a ten nově vkládaný klíč K by jsme zavěsili, ne, špatně to říkám, je to obráceně, takže já už to takhle dopíšu, ale bylo by to prohození, protože to E končí jedničkou. Tak. Jo, takže vytvořili bychom tam nějakou novou cestičku, nebo bychom prodloužili existující cestičku a pak bychom zavěsili ten původní klíč a ten nový, nalevo a napravo od nově vytvořeného uzlu. Takže takováhle strategie, takovéto dvě situace tam mohou nastat. No a teď je tady ten slíbený příklad, kdy postupně inkrementálně vytváříme trie. No, takže začneme vložením jednoho klíče, tak tam je to zároveň kořené, vložíme tam druhý, liší se nám to hned na první pozici. Proto jsme tady vytvořili nový kořen. Vlevo jsme zavěsili A, vpravo S. Dále vkládáme E a vidíme, že musíme prodloužit vlastně tu větev vlevo, ten levý podstrom. Potřebujeme to odlišit pomocí prefixu délky 3. Proto se nám to takhle expandovalo. Tak, RKO. Herko začíná jedničkou, proto bude v pravém podstromu a od S ho odlišíme až na té poslední pozici. Takže potřebujeme vlastně prefix délky 5 k tomu odlišení. Tak a ještě to nějak pokračuje, tak to už asi vezmeme zrychleně, jen si to jako prohlídneme, jak to s tím stromem cvičí, jak se to postupně zvětšuje. Takže jsme přidali tady to C. -čko. Pak jsme přidali háčku, které jsme jenom tady zavěsili, protože jsme šli po cestě, která pokračuje nul referencí a šli jsme přes vnitřní úzel. Proto jsme to mohli takhle jednoduše zavěsit. A pak ještě vložíme tento řetězec, který se dostane sem. A tady ještě jsou další dva. Dobře, Enko. G, takže to už, to už je pořádný strom a je to hotové. Tak, a když už ví, ano. Duplicity, ano. V zásadě asi nechceme, tak je tam nedáváme, kdyby jsme je chtěli. No, asi bychom to museli na té pozici nějak jako počítat, jo? že to tam dvakrát, nebo tam mít nějaký seznám o těch duplicit. Jako v podstatě je tam nechceme, ale kdyby jsme byli nuceni je tam mít, tak asi seznam všech těch duplicit. No. Ale budeme pracovat s předpokladem, že tam teda nejsou. Jo. Tak a když víme, jak to funguje, tak si můžeme položit otázku, která teda vyžaduje představit si i nějaké použití té struktury. Kdyby jsme TRIE využili k seřazení celkem N řetězců binárních a ty řetězce mají délku M, jak dlouho by to trvalo? Jo? A máte tady na výběr celkem z pěti možností. Musíte si teda představit, jak by ten algoritmus fungoval, jo? co by jsme všechno dělali. No a pak je otázka, jaká je časová složitost celého toho procesu, tak jaké operace by jsme vykonali? A jak dlouho by to trvalo? Celkem n řetězců, takže nemám tam k, ale mám tam délku m. A těch řetězců máme celkem N. A máme celkem 7 odpovědí už. Tak dneska se asi na dvacítku nedostaneme. A tak aspoň na tu desítku teda. Desítku už tam máme, tak se na to podíváme teda. A dokonce tam máme 12 odpovědí. Dobře, tak pojďme na to. Mhm, tak to je zajímavé. E, nejvíce hlasů dostala možnost N krát logaritmus M, ale pak taky stojí za zmínku ta možnost N krát M. A ta se mi pozdává jako více, jo, to N krát M. No, čemu se to vlastně podobá n krát m časová složitost? Dá se to něčemu připodobnit? Jo, máme tady to, to řazení. Který algoritmus má časovou složitost m krát n, když chci uspořádat množinu řetězců? A vás jeden? Radixor říkáte. Ano, ano, správně, Radixor. Jo, takže ono vlastně, tohle je asi jako ta nejlepší možná časová složitost, už z toho důvodu, že tak nějak si musím osahat všechny ty řetězce, na každý byt tam jako se podívám, že jo, takže mám dat, data velikosti n krát m v podstatě, jo, tak ono to nebude rychlejší než n krát m, protože každý bit by tak nějak měl hrát roli, i když zjistím, když něco začíná na nulu, tak třeba je jasný, že už tady ten bit mě nezajímá z toho důvodu, že ostatní řetězce začínají na jedničku, ale stejně nějak tak sumárně se nevyhnu tomu, že tam pracuji s daty velikosti n krát m. No a když to skutečně budu vkládat postupně do toho trie, tak tam jsme mohli vypozorovat, že jeden insert v trie trvá v zásadě m, jo? protože tak nějak jenom to projdu tu celou délku sekvenčně a mám hotovo. Jo? Takže insert má časovou složitost úměrnou délce těch řetězců. No a já to tam všechno insertnu, což teda trvá ten čas, N krát M a pak už to jenom vypíšu, že ten strom projdu nějak tak systematicky. Jo, prostě, když se tady nějaký strom zobrazím, tak já bych to procházel nejprve takhle vlevo. Když bych se dostal do listu, tak bych vypsal obsah a pak by další pořadí bylo to Cčko, Ečko a tak dále. Takže to je vlastně nějaké jako pořadí in order, jo, něco takového, že v tomto pořadí bych to vypsal a ten výpis už by mi to neskazil. Ten strom už jakoby není větší než to N krát M, takže tím průchodem už bych se nedostal z této časové složitosti. Jo, proto to trvá N krát M, jestli teda souhlasíte s tímto zdůvodněním. Takže se ještě znovu na to podíváme, no už se nám to vyrovnalo, tak někoho jsem přesvědčil a někdo je zase poctivý a nechce tu odpověď měnit, což je, což je, taky v pořádku. Takže ten logaritmus M, no, to by nám to jako příliš zmenšilo a nějak by jsme si teda nesáhli na všechny ty byty. Dobrá, takže A, obligátní otázka. No ale já, já budu se asi opakovat, já nemám nic originálního, tak budou to asi nějaký rýžový nudle jo, s nějakým vepřovým, něco tak, no, Takhle dopadne můj poslední oběd v semestru. No. A pak budou ty zkoušky a tam budou ty bufetové obědy, ty znáte, že jo. Tam asi taky chodíte, když jste na zkoušce, nebo možná chodíte někam jinam, ale tam budu pokračovat v tom asi elektrobufetu, no. na, na, na strojárnu asi nepůjdu je dál takže budu věrný elektoru. Děkuji za otázku, ta samozřejmě nesmí chybět, tak si ji že jsme ji zodpověděli. No a pokračujeme teda dále. Měli bychom si říct, jak funguje delete. On na těch slajdech není zapsaný, ale taky je to důležitá operace a dá se realizovat nějak tak jako rozumně, tak si to třeba na tomhle obrázku řekneme, jak se to implementuje. Tak. A zajímavé je, že zase hrají uh, roli nějaké dva případy, které souvisejí s tím insertem. Tak my víme, že ten insert buď uh, zavěsí něco jakoby na vnitřní úzel, anebo nám uh, rozliší uh, v úzlu, který je taky vnitřní, ale pod ním jsou už dva listy, rozliší dva klíče. No a od toho se odvíjí ten algoritmus delete. Když já mažu tady to nko, které má za svého sourozence vnitřní úzel, jo, není tam teda klíč tady, tak to můžu jednoduše zahodit. A nic dalšího se nemění, protože ta cesta musí být zachována kvůli těmto dvou listům, jo, jako tam ji nemůžu nějak zredukovat, ona tam zůstane. Takže to je to jednodušší. No a složitější je to, když teda smáznu právě e, úzel, list, který má za sourozence zase, zase list. Tahle situace. E, potom už e, musím dbát o to, že když tohle dám pryč, tak už třeba nepotřebuju až takhle dlouhou cestu, protože to háčko nemusím odlišit od jiného klíče až na té poslední pozici a tím pádem já odmazávám i ty vnitřní uzly. Jo, takže tohle to bych odmazal a to háčko by se mi posunulo sem. Jo, vlastně bych se zarazil až v okamžiku, kdy ten vnitřní úzel, který zkoumám, má toho druhého potomka, nenulového, a je, tam, je tam nějaký klíč. Takže ono by to provedlo takový kolaps té struktury až po to N. -ko. Jo? Takže tohle by nějak tak se posunulo a tohle by šlo pryč, tahle část by šla pryč. No a to je celé. Jo? Takže tady vidíme, že mazání N je jednoduché, to odstraním hned, kdežto mazání čehokoliv jiného tady, vede na ten pohyb jakoby ke koření a zredukování té cesty. Takže kdybych smazal to E, tak bych zrušil i ten vnitřní úzel a sem bych posunul to G. Jo, a tady by to bylo jako zavěšený. Tady už vlevo je zase nějaký podstrom a ten by tam zůstal zachovaný. Takže takhle by se to posunulo. Takhle teda funguje delete. A jeho časová složitost je opět víceméně úměrná délce. Maximálně to zabere čas lineární v délce. Samozřejmě, když mažu třeba ve stromě, který má jenom kořený jeden prvek, tak to smažu hned. Tak to může proběhnout ještě dříve. Záleží teda, co to mazání obnáší, ale asi jenom vynulování nějaké reference, takže to proběhne třeba i v konstantním čase. Takže insert, delete a samozřejmě i find je vykonán v čase úměrném délce těch řetězců. Tak a teď tady následují nějaké úvahy o té struktuře, která nám vzniká a která obsahuje docela hodně těch nul pointerů. Jo? To jsou tyhle všechny pointery. A jsou tady nějaké úvahy, kdyby tam nebyly, že bychom vlastně měli vyvážený binární strom, který by obsahoval tolik uzlů a tolik listů. A pak by to asi bylo jako. Optimální reprezentace, že tam nemáme ty nulinky. A v zásadě, tak tady jsou i pseudokódy pro ty operace. Tak dobře, tak v rychlosti si projdeme třeba search, ten, ten find, jak to vypadá. Ono je to tady trošku krypticky, protože se tady třeba testuje, jestli odkaz na něco odkazuje vůči hodnotě nula, což možná někde v C třeba je možný, ale asi bychom to byli schopni přepsat i do něčeho srozumitelnějšího, méně kryptického, nicméně význam i tak je patrně jasný. Když teda hledáme z nějakého místa a to se odkazuje na nul, tak vrátíme jakoby žádný výsledek. A jinak pokud vlevo je hodnota 0, to znamená levý podstrom neexistuje a pravý podstrom neexistuje, tak jsme v listu, vezmeme si klíč a porovnáme, jestli ten klíč se rovná tomu, co hledáme. Takže jestli to dvojité V se rovná tomu hledanému káčku. Pokud ano, tak vrátíme nějakou celou položku, takže tenhle kód předpokládá, že tam nemáme jenom klíč, ale nějaký datový záznam a ten klíč je jeho součástí. Pokud se to nerovná, tak, zase, tak řekneme zase, že to tam není, ten klíčka v tom stromě. Tak, no a když nejsme v listu, tak se rozhodneme podle aktuálního bytu to D říká, v jaké jsme hloubce a na jaký byt se teda máme dívat, přičemž to bereme ty byty teda zleva doprava, to číslujeme. No a když ten byt je nula, tak se stoupíme rekurzivně doleva, zvětšíme teda tu hloubku o 1. A když to není nula, tak je to jednička a se stoupíme doprava. Takže takhle jsme teda dekorovali. Ten pseudokód, a samozřejmě voláme to tímhle způsobem. Ukazatel na kořen, hledaný klíč a hloubka 0 na začátku. Což odpovídá tomu, že se díváme na nultý bit a číslujeme to takhle zleva doprava, jsem říkal 0, 1 až m-1. Tak, takže takhle ten kód funguje. Je to jasné, nebo tam nějaký dotaz k tomu kódu? Asi to je jasné. Tady je to třeba horší, u toho insertu, tak to už procházet nebudeme, ale vlastně tam probíhá jen to, co jsme si popsali. Jo? Takže nějaký ten split je tam občas potřeba vytvořit tu cestičku prefixu. Prodloužíme ten prefix, který potřebujeme pro rozlišení. No a nějak to tam insertneme. jo. Takže v případě potřeby to tady je zaznamenané, ale důležitější je ta myšlenka, jak to funguje. Tak a tady e, dále pokračují ty úvahy s tím one way branchingem, to znamená, zase se tady nějak probírá, že jsou tam ty null pointery, a že nám třeba i vadí, že tu strukturu pokazí. A ono se dá zařídit, že to reprezentujeme kompaktněji a k tomu slouží varianta, která se jmenuje Patricia Trie. takže to bude vylepšení, takové kompaktnější a docela elegantní a bude mít tu vlastnost, že každý uzel stromu bude reprezentovat klíč. My se zbavíme v těch vnitřních uzlů, zbavíme se těch null pointerů a trošku se nám ta struktura vylepší a počet uzlů snížíme. Takže směřujeme k variantě, která se jmenuje Patricia Trie. proč tento název, tak to je tady vysvětlené. Practical algorithm to retrieve information coded in alphanumeric. Takže tady nám z toho vznikne ten název. Jo? Takže autoři, nebo autor teda si s tím vyhrál a odvodil název tímto způsobem. Nebo spíše nejprve si vymyslel ten název a Nějak tak skorigoval ten význam, a možná ladil obojí, že, aby mu z toho něco hezkého vylezlo. Tak. A na čem je to založené? Tak si ukážeme jeden konkrétní příklad. Tady vidíme Patricia Trier a můžeme si všimnout, že skutečně všechny vnitřní uzly se změnily nějak tak na ty uzly, co v sobě mají klíč není tam žádný nul link, kromě jednoho jediného, jo, tady ten vlevo. A ten tam nějak po celou dobu bude zachován, ono se může stát, že tam něco přidáme, ale kdyby jsme tam něco přidali, tak se nám zase takhle vlevo objeví, jo, takže se ho nikdy nezbavíme. Ale je tam jeden jediný a vůbec nám nevadí. No a pak tady máme nějaké informace navíc. Jsou tady čísílka, u každého klíče je jedno čísílko a pak jsou tady ještě jakési smyčky anebo ukazatelé zpět, zpětné ukazatele, ty šipky. Jo, takže buď tam máme hrany, které jsou jakoby klasické hrany, jež jsou součástí binárního stromu a ukazují směrem dolů na přímého potomka. Těch tady máme spoustu. No a nebo, když taková hrana tam neexistuje, tak je tam právě ta zpětná hrana s tou šipkou a ukazuje buď, ten úzel ukazuje buď sám na sebe, a nebo je to nasměrované někam výše, jo, jako třeba tady. No a k čemu je to dobré? Tak nejprve to číslo, to nám říká, kolikátý byt zleva máme vzít v potaz při rozhodování, jak pokračovat. Jo? Takže tahle nula říká, že v tom kořeni se musíme podívat na ten nultý bit, což je teda ten první indexování, jak jsem to tady psal na tabuli od nuly až do m-1. Takže tahle informace říká, že tady se rozhodujeme podle toho nultého bitu. Tím pádem to nám říká, jak se navigovat. Jo? Tak zkusíme se navigovat. Tak třeba hledejme to S. -ko. Zkusme zavolat operaci search 10011. Jak to dopadne? Tak. Na této hladině teda zjistíme, že vzhledem k tomu, že tam je jednička na té nulté pozici, tak se musíme zanořit do prava. My pokračujeme tak dlouho, dokud nenarazíme na ten zpětný odkaz, zpětný link. Jo? takže takové je pravidlo pro to hledání tady nám čtyřka říká, že se musíme podívat na bit s indexem 4, což je ten poslední. Jo, tam je nula. A vzhledem k tomu, že v tom S je jednička, tak se dále pohybujeme po tom ukazateli, který je vpravo a on už je zpětný a směřuje právě do toho S. -ka. A po projetí zpětného ukazatele jsme se vlastně dostali do listu a testujeme, jestli tahle hodnota tady zapsaná odpovídá tomu S. A zjistíme, že jo, a tím si potvrdíme, že S je vložené v tom stromě. Jo, takže takhle to funguje. Sledujeme tu strukturu, řídíme se tím navigačním bytem podle toho indexu a když projdeme ten zpětný ukazatel, tak už provedeme jenom porovnání, jestli se nám to rovná nebo ne. A když se nám to rovná, tak jsme to našli, a když se to nerovná, tak to tam nikde není. Tak, teď jedna taková otázka pro vás. Když to budu mít v paměti, tak já v zásadě si vystačím jenom s těma čístíčkama ty indexy těch bitů pro tu navigaci a ty odkazy. Já nemusím rozlišovat, jestli ten odkaz je zpětný nebo dopřední. A proč to tak je? Jak to poznám? Ano, ano, ano. Přesně tak. No. Z kontrolu číslo toho bytu, jestli jsem se posunul dopředu, anebo jsem zůstal na místě, anebo jsem se vrátil a mám to. E, máte pravdu, takže z toho důvodu tam nemusím e, v nějaké reprezentaci jednoho nodu rozlišovat, e, jestli ty dva odkazy jsou dopředné nebo zpětné. Dobrá, takže umíme hledat, e, víme teda, jak rozlišíme od sebe ty odkazy vizuálně, teda graficky tam máme ty šipky, aby to bylo jasnější. Tady je teda zase nějaký pseudokód na to hledání. On je docela podobný tomu předchozímu, tak to asi nemusíme nějak procházet. Jenom je tady jinak, že porovnávám to s tím bytem, který jehož index je zaznamenaný v tom daném uzlu. Jo, a jinak je to docela podobné asi, no, jako nic moc se tam neděje. Tak a teď je teda otázka, jak to modifikovat, jo? protože na první pohled to vypadá tak nějak všelijak, člověk neví, co od toho čekat, jak, jak do téhle struktury něco vložit, aby jsme ji nějak nepoškodili. Naštěstí se teda ukáže, že se to dá docela rozumně. Tak jak ten insert vypadá, No, a e, opět se tady nějakým způsobem promítnou ty dva případy, které nastávají v binární trie, a to, že musím rozlišit, jestli e, nový klíč vkládám do úzlu, který, e, do kterého se dostanu projítím nulinku, anebo jestli to vkládám e, do úzlu, který vlastně. Má za souseda zase jiný jiný list s hodnotou, jo, s klíčem. No a to je dobře vysvětlené asi tady na těchto dvou slajdech, tak se na to podíváme. Jo, dvě situace rozlišíme. Takže tady vkládáme to ičko, které už je tam vložené. Má teda hodnotu 0,1001. A původně tady byla jenom taková to smyčka. Jo, takhle to vypadalo původně bez toho ička. No a ono to funguje tak, že nejprve se chovám tak, že zavolám search i. Jo, search i. A to mě dovede do nějakého úzlu, na který se teda dostanu projitím eh, této smyčky nebo obecně toho zpětného odkazu. Jo, takže když já zavolám search i, tak se dostanu tady do toho háčka. No a porovnáním s tím obsahem toho uzlu zjistím, že ten řetězec i tam není. A tím teda ošetřím, že tam nebudu dávat duplicity, dejme tomu, že teď tě nechci ty duplicity. A potom druhý krok je, když už to najdu, tak já se podívám, jak to i od háčka rozliším. Jo, na které pozici to rozliším. A vzhledem k tomu, že tady se to liší až na té poslední pozici, tak se to vlastně liší na pozici, která je za touhle hodnotou. Tím pádem, jakoby ta cestička, která vedla až do háčka, je tak nějak stejná i pro to jíčko a musí být zachována. A já to jíčko přidám až jakoby za to háčko, a to znamená, na ten odkaz, který teda mi to našel, ten zpětný odkaz, a já ho takhle rozdělím tím ičkem. Jo. Tady to vložím, přiřadím tam index 4, protože to je ta pozice, kde se to liší od háčka. A vidím, že ta čtyřka je jakoby teda větší než ta jednička. Jo? 4 je větší než jednička. Proto jsem to vložil na ten zpětný link. Jo, takže takhle jsem to sem vložil a teď vím, že když budu pokračovat nulou na té poslední pozici, tak vlastně mám háčko, tudíž tady dám zpětný link do háčka a když budu pokračovat jedničkou, no tak mám vlastně ičko a dám tam smyčku sám na sebe. Jo, takže takhle to řeším. Když teda zjistím, že ten můj index je větší než index toho uzlu, kde jsem skončil, tak přeruším ten zpětný ukazatel a takhle to tam zařídím. Případně by se mohlo stát, že bych byl nucen to dát i sem, zejména kdybych měl řetěze, zde jsou samé nuly, jo, to bych asi skončil tady. Ale to taky není problém, to bych to nějak zařídil. Jo, takhle ne, tady by byla po nule smyčka, a ten nul link by byl tady. O nějak takhle by to asi dopadlo, kdybych tam přidal řetězec, který se stává z pěti nul. Tak, to je teda situace číslo jedna. A situace číslo dva je tady. Tak tentokrát už to ičko tam máme vložené. A nový klíč je nko. Řetězec nula, tři jedničky, nula. No, a já zase provedu ten search, to znamená, jdu sem, protože na první pozici je tady nula. pak se dívám na index 1, tam je jednička, tak to jdu doprava, původně to teda vypadá takhle. Potom tady mám poslední pozici, tam je nula a to znamená, že já jdu po tomto pětném odkazu a přijdu do háčka. Jo, takže jsem zase přišel do háčka, teda nyní po trošku delší cestě. Tady jsem šel přes nulu, tady jsem šel přes jedničku a tady zase přes nulu a došel jsem do háčka. Háčko opět porovnám s tím n zjistím, že se jedná o různé řetězce, takže to tam chci vložit, není to duplikát. No a podívám se, kde se mi to liší a zjistím, že se mi to liší na indexu 2, což je tady. Jo, tady mám jedničku a tady mám nulu, index 2. No a vzhledem k tomu, že... Jo, já jsem tam přišel z té čtyřky, takže je důležitý, odkud jsem přišel ze čtyřky a tady mám dvojku. Ale tentokrát je dvojka před tou čtyřkou. Jo, takže už to není ta situace, Kdybych chtěl to vložit někam sem, na ty zpětné ukazatele, já to musím naopak vložit před, před to ičko. No a to se dělá tak, že přeruším ten původní link, který spojoval háčko a ičko a tam usadím to n. -ko, ten nový úzel, který bude reprezentovat n a bude mít index 2. Jo, a potom zase se podívám, jak se to má chovat po přečtení toho bytu na indexu 2, což teda v případě nuly indikuje, že čtu jakoby to ičko a v případě jedničky to indikuje, že čtu to enko. takže takhle to vypadá. To znamená, když tu ten původní link přeruším, to bych mohl na tabuli nakreslit, je tam nějaký ten původní link, No, a já, když na ten link něco vložím, tak jedním směrem to bude pokračovat, ten původní link, a tím druhým směrem tam vznikne smyčka. Jo? To znamená ten zpětní ukazatel. Což je podobné vlastně tomu předchozímu případu. Tam jsme taky přerušili jeden link, vznikla nám tam smyčka a zachoval se jakoby ten původní průchod. Jo, takže se tam děje něco obdobného. Jenom jsem teda to dál před. Tak. tak, je to jasný celý ten proces? Ano? Aha, tak si to musíme projít, teda, abych se zorientoval. Říkáte teda, že bude místo NK jednička, jasně. Takže tam chceme vložit 0, 1, 1, 1, 1. A říkáte teda, že bychom přišli zase do toho háčka. Přišli bychom do jíčka tentokrát, že jo. Mm, to máte pravdu. Ještě zkontrolujeme, 0,1 sedí, přišli jsme do Ička a my bychom to chtěli rozlišit od to Ička. Takže teď teďkom se lišíme od toho Ička tady, když tam to je kontrolujte, to, jestli to, to je, to, to je, to, to je to správně. A říkáte, že od Ačka se lišíme jinak. Uhum. Dobře, tak když, když teda zopakuju ten můj algoritmus, tak já bych musel se skutečně odlišit od toho jíčka, tak jenom ověříme, jestli to pak bude fungovat, když to sestavíme, jo? Jestli, jestli to bude správně, jestli to jíčko bude vyhledat a stejně tak tady ten nový, nový klíč. Takže já bych to dal před ičko, protože to je pozice 3. A kdybych tady teda přidal nula a samý jedničky, tak jak pak to teda zafunguje, když budu hledat nula a jedna. Jo, takže ještě teda 100 ička, jak by to šlo. Jsem to, už, už jsem se v tom ztratil teda, abych pravdu řekl. Už jsem se v tom ztratil. Asi to budu muset nakreslit na tabuli, teda, no. tak dobře. No. Jako máme spoustu času, jo? tak já to tady můžu třeba teď čtvrt hodiny nějak zkoušet, zkoušet nakreslit, tak to bude dostatečně zábavný. Takže jenom tu část od toho háčka asi tam zkusíme. Já to vidím i tady. Původně tam teda mám jenom to ičko, takhle to jde do ečka, tady mi to jde do toho ička, Tak, tady mám čtyřku. Síčka je tam takhle. Odkaz sem. A tady mám smyčku. Tak, souhlasí, když tak mě kontrolujte, prosím. Jo? Já tady to hůř vidím u té tabule. Takže to zatím máme dobře. A teď tam chceme vložit ten váš klíč 0 a 4 jedničky. Tak. A my teda říkáme, že takhle to nejprve vyhledáme. Jdeme z SK poté 0, protože tady máme index 1, tady máme index 0, to tam postupně naplním. Tak. Potom teda pokračuju podle jedničky doprava, tam mám to ičko, podívám se, na tu poslední pozici, kde mi to sedí a po se teda zjistím, že tady mám skončit. Takže jsem skončil, ten search skončil v tom ičku, zatím jste mi to potvrdil výborně. A já bych teda teď měl rozlišit ten vkládaný řetězec od toho ička a to se skutečně liší tady. Index 3, 0, 1, ne, index 2. Tak, dvojka je menší než čtyřka, takže to musí být předtím. Tudíž bych měl vložit ten nový řetězec sem, takhle jako tady ho chci vložit. Index 2, a teď to bude teda zajímavé, jestli to Po se teda jdu sem, tak a když tady mám nulu, tak pokračuju do ička a když tady mám jedničku, tak tady mám smyčku sám na sebe. Takže teď jsem to tam vložil, jo? zatím dobrý. A teď musíme ověřit, jestli, jestli to teda sedí a váš argument byl, že vůči háčku se to liší jinde. Máte pravdu, a o tom rozhodla ta dvojka a čtyřka. A s něčím to nesedělo, teda? Jo, tak. Dobře, takže asi jsem to řekl špatně nebo nesrozumitelně. Rozhoduje porovnání těchto čísel a je možný, že předtím jsem to říkal nějak podivněno. Možná v tom druhém případu jsem to řekl jako správně a v tom prvním asi jsem se zaměřil na nějaký jiný úzel, než jsem měl, že jo? to je možný. No. Takže my jsme dospěli k tomu případu, kdy to chci dát před to a řídím se skutečně tímto indexem, který je vůči čtyřce menší, muselo to jít před to. No a možná jsem to tady opravdu okomentoval špatně a to vedlo k vašemu dotazu. Takže tady se řídím tím, že jsem došel do háčka a od háčka se odliším až tím posledním bitem na posledním indexu, to je čtyřka a já porovnávám tu čtyřku s touhle jedničkou. Jo? a to mi řekne, že to je až jakoby za háčkem a proto to dávám na ten zpětný odkaz. Jestli to teď dává smysl teda. Dobře, tak jo, takže jsme si to... Alespoň vyzkoušeli ještě na jednom klíči, tak všechno by mělo sedět a času skutečně je spousta. Takže pokud mám otestovat ještě něco, tak klidně je možnost. Ale asi už je to jakž tak jasné. Dobře. Tudíž umíme insertovat a. Asi vidíme, že časová složitost nějak tak zůstává stále lineární v délce, jo, protože zase tam projdu nějakou cestičku délky, maximálně M a nic jiného dramatického se tam neděje. Takže víme, jak insertovat. Tady je to docela takhle jednoduše nějak reprezentované, což je asi možné. Jo, ono, ono to vlastně má dvě části, tak ještě se to odkazuje na, na nějaký insert R, rekurzivní insert, který je tady a ten je teda trošku další. Ale to bych to bych jako neskoumal, ten kód zase, jako chceme ty myšlenky a, a potom si kód každý napíše, jo. Takže takhle se nám to pak už komplikuje. Dobrá, takže zvládáme insert, na slidech není delete, ale delete mohu taky, taky vysvětlit. Protože není úplně složitý. Řeknu jenom základní myšlenku, už to nebudeme zkoumat úplně dohloubky, jo, jenom jako pro představu, co všechno se tam musí zkontrolovat při tom delítu. Tak v zásadě, když si něco smazat, tak může se stát, že to bude element, který ukazuje sám na sebe. A nebo to bude element, na který odkazuje někdo jiný, jako třeba to S. Když je to element, který odkazuje sám na sebe, tak ono se to dá smazat tak, že propojím to háčku a C, v podstatě. Něco takového. Mohu to zahodit a propojím to nějak takhle napřímo a mám to. No a když to neodkazuje samo na sebe, když. Na to odkazuje jiný element, takže kdybych chtěl smazat to SK, tak je to komplikovanější. Já nejprve musím zařídit, že prohodím to SK s tím RK. A to se nějak dá, jo. když si to člověk rozmyslí, tak dojde k tomu, že se to tam dá nějak prohodit a trošku nějak asi změním ty linky nebo indexy, ale je to proveditelná změna. No a když to prohodím, tak pak už to S se dostane sem, bude tam smyčka sama na sebe a dá se to smazat. Jo? Smazat znamená, že tady to bude jako zaciklený do sebe, něco takového. Takže skutečně tady bych chtěl jenom říct ideu, neříkám všechny detaily, protože na těch slidech to ani není, ale idea je taková, že buď to smažu rovnou, když se to odkazuje samo na sebe, nebo to prohodím, s uzlem, který na mě odkazuje, a pak se smažu. Jo, takže takhle nějak eh, jednoduše se to dá říct, a skutečně se to dá rozmyslet do detailu, eh, že to funguje. Tudíž i ten delete provedeme v čase lineárním. No, ale je to ta informace eh, navíc, protože to ani eh, u zkoušky nebude. Dobrá, takže tím jsme probrali. Patrně všechno. Dotazy žádné tady nemám. Další, takže je otázka, jestli vás ještě něco napadá k tomu, a nebo k těm zkouškám. Aby jsme to protáli aspoň do čtvrtého, abych neskončil nějak vyleženě moc brzo. No, tak vy už zkoušku máte, už se ptát nebudete teda. Ano. Mohou být, mohou být, jako binární trie určitě může být. Myslel jsem ten delete, jo, u toho Patricia tri, tri, je, tri ten tam nebude, neměl by teda být ani delete pro tu binární trie. Ale třeba ta otázka na to řazení řetězců, to tuším, že kdysi bylo zkoušky, jo, tak něco podobného. A vlastně mě teď napadají další dodatky. Ještě bychom se teda mohli podívat na to, kdy to je vhodné a kdy ne. Co to vlastně přináší, jo? tak to jsem ještě opomněl. Ono v zásadě teda se to hodí, když reprezentujeme nějaký slovník třeba. Pracujeme třeba teda se řetězcama, máme nějaký slovník, tak je dobrý nápad použít trie. A tak je to dobrá varianta, když chceme nahradit hešování. Jo, když chceme hashovat stringy, tak nějaká klasická metoda asi nám nic moc nepřinese, protože to bychom museli vyrobit podle řetězce nějaký hash code. Jo, takže bychom to museli nějak složitě počítat. Pak bychom se koukli do tabulky a tam bychom se ještě museli podívat, jestli to dvojité V tam je nebo ne případně, když je tam nějaká kolize, tak ještě nějak pokračovat, což je náročnější proces, než jen projít všechny byty a nějak to tady najít. Ono možná se pak ukáže, že tady spotřebuju trochu víc paměti, protože tady mám nějakou tu interní strukturu. Dejme tomu, že to není ta varianta Patricia, je to ta základní, tak možná paměťuje je to horší. Ale zase časová složitost je lepší utrie než když budu hashovat a budu počítat hash, kód, budu tady testovat, jestli jsem našel. A nebo tam ještě budu nějak skákat a řešit kolize, jo? Tak by to bylo komplikovaný. Takže je to náhrada za hashovací tabulku pro, pro stringy. Stejně tak asi není dobrý nápad, použít binární strom pro řetězce. Jo, to je taky zajímavá otázka. Jak byste otypli časovou složitost, když budu mít třeba AVL strom, tady budu mít jako klíče řetězce stejné délky M a budu tam hledat, jo, find. Jak dlouho to vlastně bude trvat. Je to teda vyvážený ten strom, to ano. A mám tam celkem N klíčů, Jaká bude časová složitost toho findu, aby jsme ji vyjádřili? To taky může být u zkoušky, taková to otázka. Klidně. Jo, jeden find teda. Find dvojité Jak bychom zapsali časovou složitost? Možná je to to první, co vás hned napadne. Jo? Jako, Není v tom žádný chyták jenom musíme v potaz vzít celou tu délku. Jo. Jako porovnání neprovedeme v konstantním čase. Jo. My když porovnáváme řetězce, tak to jako trvá docela dlouho. Jo, tak nějaký nápad? Nejhorší případ, no, mě zajímá časová složitost. Přičem jsou tam ty dva parametry, délka M tady, M, -ko a počet klíčů v tom AVL stromě je N. Říkáte N krát M, bylo by to moc, jo? bylo by to moc. Ano, teď říkáte teda M krát log N a to už s tím souhlasím. Jo? Log N to je počet dotazů, to je hloubka toho stromu a M to mě stojí jedno porovnání, protože ty řetězce skutečně porovnám až v čase M. Je otázka, jestli tady mohu nějak rejuznout informaci, že nějaké porovnání nějak dopadlo, ale asi moc ne, jo? Moc, to, moc to nepůjde. Takže skutečně ten čas je až takovýto. M krát log N, což je teda horší než ten čas OM, o trošku. Jo? Takže není dobrý nápad asi ty stringy dávat do. A vel stromů, bude to trošku horší a nic mi to jako asi nedá. Takže pak je skutečně, triéta je ta nej, nejlepší varianta. Takže to byl, to byl ten dodatek, to použití, co mě ještě napadlo a předtím teda byly dotazy na tu zkoušku, jestli to tam může být. Určitě může, určitě to tam může být, spíš tam asi Patricia nebude, ale zase nespoléhejte na to, ty příklady připraví kolega Berezovský, a třeba zrovna bude mít pocit, že by to tam být mělo, tak třeba ten inzer tam bude. Ale spíš si myslím, že se tam může objevit ta binární trie. Tak co vlastně tam bylo za příklady teď? Tak nějaký izomorfismus grafů, pokud jste tam teda nebyli. No, izomorfismus grafů, já to tady mám, teda, tak se radši podívám nějaké automaty, vyhledávání v textu pomocí automatů, binomiální halda, vzpomínám si na Splaystrom, takže insertovat do Splaystromu, to je potřeba umět, pěkně to tam vysplejovat správně, cik-cak, nebo cik-cik, No a už si nespomenu, co byl ten první příklad, případně, jestli si to pamatujete, účastníci, jestli si to pamatují, ten první izomorfismus. Aha, aha, minimální kostra teda. Všechny si algoritmy. Aha. Provést to na nějakým konkrétním příkladě. Ano, ano. Uhum. Tak to je taky typická otázka, ten minimální kostra určitě. Komponenty silné souvislosti, to by se tam taky mohlo objevit. No. B stromy určitě. No, jako cokoliv, ale jako by spíš ty základní věci, ale zase se třeba s nima složitěji pracuje, tak. Takhle jak bych to asi řekl. Tak, tím jsem se teda dostal na ten čas 12.15. A teď teda, jestli ještě máte nějaký dotaz. Pokud není, tak bych přednášku ukončil s tím, že lze nahlédnout jo, do těch písemek, kdo má zájem. Je to nějak abecedně seřazené, tak klidně se na to pojďte podívat, jestli chcete.